Takže, zdravím lidi a vítám vás u dnešního úplně ultra mega nového, ne nového, prvního videa, které se odehrává tady ve hře Terraria a jsem tady s dvěma kamarády. Už jsem se řekl něco, jako, že třeba Volama nebo něco takového. Já jsem to původně říct chtěl, ty mě znáš nějak moc dobře. Asi tě budu muset zabít. Ne. Nemůžu, není Utorčkuju tě. máš... Počkejte, už to zase začíná magořit. Jo, už to zase začínáme plácat kraviny, přesně tak. Takže asi byste se hoši měli představit, si myslím. Takže... Staré do toho. Sakra. No ano, takže jak jste si slyšeli, takže ano, já jsem ten Mindstar, ano, to jsem já tenhle týpek. Tyhle, bezva. Zdravím vás všichni diváky na tomto videu a moje jméno je Romikus a doufám, že si to tady užijem. No snad jo, ale tohle by mělo být takový vlastně uvítací video, protože to je úplně první video na našem super mega ultra božím super mega kanále a je to úplně první video, takže omluvte cokoliv, co se vám nebude líbit. Buďte tolerantní, to zní líp, takhle to zní, jak já nevím co. A teďka všichni jděte do grupy, do té zelený, jo? Jo, jdem do zeleného toho. Takže Mindstar dej mezi náma, tak Mindstar tuto hru skoro vlastně dokonale skvěle, prosím vás, já to hraju po třetí v životě. Neboj, já ti to budu vysvětlovat. Já jsem asi tak nějak, troufám si říct, jakože nejznalejší v této hře. Taky, že seš. Proto to hlavně natáčíš. No a hlavně jakože já jako jediný z těchto tří lidí umím použít Terraria wiki, jo. takže to bude možná. Pozorňuji, technologie mě nemá ráda. No to je jedno, mě taky ne. Já se divím, že už mi to 3krát nespadlo. No, takže to by možná bylo, no nevím, je to všechno už k seznámení, jakože se situací. Seznámení asi jo. Dobře. Počkej, ještě, že tento kanál vlastně ne, pozor, je kryju tě. náš 3, Ježíši Krista, toto tady děláte. Takže na tomto kanálu budete moct vlastně vidět videa od nás 3. Budou jak společní, budou multiplayer, nebo single playery. Ano, přesně tak, bude to vlastně tak, že nebudeme nutně hrát vždycky spolu, bude to tak, že kdo bude mít přesně čas tak, něco natočit, tak to udělá, ať prostě ten kanál neschne nějak neaktivitou. Ježišmarja, já už to úplně vidím, jak my se tam nedostaneme teďko dál. No tak... Bude to všechno možný, let's play, gameplay. Tak já bych začal řešit, kde si uděláme barák. Já bych ho udělal tam, jak jsme se spawnuli. Já možná taky ono to je, jelikož určitě nenajdeme hned nějak hodně pavučin nebo něco, tak nebude postel. Masare, poběž za náma a pojď. Já bych vám rád oznámil, že já vůbec totálně ani trošku nevím, jak se tady co staví, jak se tady co dělá. To je v pohodě, já klidně právě, že tady chceme naučit. Já to klidně budu dělat, diváky, že ano? Jo, hele, Mindstar, dej escape. No, už se ti vlastně otevře inventář. Jo, a potom tam máš takový vpravo. Máš to tam? Takový domeček. Domeček, pak 2. Meče a štítky. Mám. Tak dej zelený. No, klikni na zelený štítek. Výborně. A teďka vlastně vidíme, díky tomu vlastně vidíme, jak daleko kdo je. No to je dost užitečná pomůcka, že třeba když je ten druhý někde v podzemí, a tak jinak bys ho třeba neviděl, ale díky tomuhle tomu ho prostě jakože najdeš. Ale já bych to nedělal v zimě, jakože ten dům. Ne, tak vedle? Já bych to udělal vedle, protože já prostě někde u vody, já chci vodu, voda se mi líbí, já chci vodu. Já miluji vodu. Ježiši Kriste, radši Mindstar pod... Já nevím, jak to tady chodí, takže počkej. jdeme všichni spochodně, jo? Já budu stavět, nebo vy mě spíš kryjte, protože teď bude noc a tady určitě na nás nalítne 10 zombí, ještě s naším štěstím bude Blood Moon. Takže to... Jo, takže tady je ještě něco horšího než tady ty slimeové? No to si píš, jo, hodně. Ježiši, já tě zabiju asi. Mezi náma v této hře můžeme vlastně i potkat různý bose. Jo, a ty chceme, ty bych já udělal, aby jsme je udělali jakože společně, společně bychom je zabíjeli. Ale ne, že bychom to nedali jakože v jednom, ale aby to bylo zajímavější. A tak tu Terrarii bychom točil asi tak jako
vždycky tak aspoň ve dvou, protože mě to tak nebaví, když No. jsem sám v té hře. Ne, vedle. Já tady budu asi hlavní stavitel, to mě tady docela baví a jde mi to na rozdíl třeba od nějakého Minecraftu nebo tak něco. Tak to mám úplně no dobře, dobrá tedy, takže jdeme na to, ne? Ne. Chce někdo dáreček? Nech to být. Jaký dáreček? Já vás Já to tady takhle... Maň starý utíkej, máš malo HPček radši. mám 3. Jo, 68, no ale dobrý. Ale oni to jako, oni ty zimní slimeové jsou od začátku hrozně moc silný. Ježiš, mě se to teď nějak popolávilo úplně. Ne, neházej tu potvoru na mě, zombie. Problém. Zombie. Maň staré, zalez, Maň staré. No zalez, Pověz, Já? co tam dělej. domů. Já už Dům? Máme tady zombíky, máme tady oko, dělej. Zaběhni sem, rychle. Už. Bezpečí. Ještě, že jsem Oh si my našel. god. Ještě, že jsem si našel. Pane bože, co to tam děláš? Stavím zeď. Dala stěnu. A normálně bys to měl klikat po jednom, jenomže ono, když zmáčkneš CTRL, tak se ti to zapne, jakože taková pomocná, no já nevím, jak ti to vysvětlit, zkrátka tohle se používá na konzolích, že když hraješ prostě Terrarii jako konzole, to je třeba Xbox, víš? Děkuji, že jsi mi to vysvětlil. Jo, tak když hraješ... Budeme mít dveře? Ne, nebudeme, vždycky to budeme odkopávat, protože to je mnohem... Maň staré, vem si tady tu houbu. Tak, a teďka věřím, že ty budeš mít ty nejméně hápek. Takže vždycky si jako... Mám už to, mám hápek. Jestli to teda chápu dobře. Ano. Bacha, I když je to neuvěřitelné, ano. Ne, klumpač, já jsem úplně zblblej z toho. Dveře, tak, výtučně, už máme první baráček. Já udělám ty meče, Ty větší? Jo, ty udělej. dřevěný. Ale ty velký, ne takovýhle ty bodátka, ty jsou na nic. No, Vím, jak jo, se otvírají dveře. Nelez ven. Ale já jsem chtěl jenom vymyslet, jak se otvírají Ale dveře. když je noc, tak bychom mohli asi tady udělat jakože nějakou děuru a to... Na děury Tady- jsem expert. Kdo má... Ježíši Kriste. Kontrolní otázka, kdo si sebral ten meč? Já to nebyl. Já nevím, tak jsem to asi já. Ne, stačí dvou děura. Dvou děury. Jo. Dvou děura Dobrá. stačí. Tam se Tak to vejde. zakopej. No já bych rád, jenomže ono mě už nebaví po dvě furt. Maň staré, že jo, když zmáčkneš escape, tak tam máš inventář, jo? A měl bys tam Jo. mít meč. Mám tady wooden a No tak copper. si vem ten wooden, protože ten kopr ten je jakože borací a tenhle ten se s ním takhle můžeš pěkně ohánět do kolečka, já. Kámo, tak to říkáš trošičku špatně, protože ono vlastně od každého materiálu jde vlastně udělat i takovýhle borací, i takovýhle... Jako to jo, no. akorát, že to Akorát, ten že ten začáteční je na nic prostě. No právě, no. Hele, já nemám torčky, nemá někdo, no nemá určitě. Já mám a ještě klidně můžu Já další, jsem spadnul jo. do kejvky. Jo, já můžu vlastně taky udělat trošku, já jsem zapomněl, že jsem těch pár slimeů zabil. A bude tam něco jako žebřík? Neskákejte do toho. Tady jsou lana a neskákejte sem nikdo, protože to je dost hluboký. Romiku, si ty máš lana? Jo. No tak spust pár lan. Jo, počkej, já jsem tam ještě... Ježiši, on mě znásilnil mě zombie, oprava. Tak jo, takže první Chudáčku. smrt a zrovna je to ten Buffex, tak Ne, Už já... jsi chtěl říct zase moje jméno, co? Jo. já jsem čekal, že zemřeš ty jakože první, jo, jakože Já jsem taky nic, čekal. nic proti tobě, ale všichni tě známe. Jo, přesně tak. Už může Jo, jít dolů. Ježiši Kriste, tam je. Hlavně nedávej jakože dolů. Pověš! Ne. Ježiši, Kriste, staré, zavři. Dobrý. Já jsem vyvěděl. Tak jo, já mám 60 lan, tak já to tam dám. Já tam dám ty lana. A můžu potom jako slíst dolů a pak i vylíst, jo? Jo, můžeš. Asi jsem našel to zombika, co ti dělá problémy, ale já mám ninja. O jo. Ty máš shuriken, jo. Jo. Ten mám taky. Mám ho 18. Tak to Jak vám drsnejce. gratuluju, pane Mainstary. Ježiš, tak to je teda za skejvka jak prase tohle. Tak jí prokopej vedle, hej. Já už byl úplně nadšený, jakože jo. Tohle se ujmu já. Ne. Koukej, Mainstary, koukej. Ne. Hop, A co myslíš, když jsi drsnej jako? to je háset síla, no já jsem jak Indiana Jones. Jo. Aha. A tamhle nahoře dobře. máme ten.
Tin? Nebo co to má být? Tin, ale on je tin docela. Už mám pavučiny. Dobře, Jako akorát kdyby potřebuješ k nám hodně a ničem. potřebuješ ještě takový stroj na to, ze kterého pak uděláš látku z těch pavučin. Přes ten stroj. Já jsem teď mluvil úplně jakože z cesty. Já jdu dolů, tady mě to nebaví, ono... Žádná novinka. Tam je další kejvka dole. Moment, je? Super. Jak jsi na to Tady, přišel? jakže? No koukám tam a vidím vodu. Oh shit. Hochu, to není dobrý, my se nedostaneme ven. Nebo já udělám další ty házet cíle a dostanu nás ven. Podívej se, jak já jsem drsnej, jo. No, bezva. To je to, pane pánové. Teď musíme tady takhle skákat, aby jsme se neutopili. A nebo vylízt až nahoru. No, Pozor, já- v této hře se vlastně nedá plavat, dokud nemáš ten item. Jo, jo. Nebo item, no, teoreticky jo. Tohle je pro skilly. Jo, dobře. Ne, ty jsi z toho odkopal, ty jsi vůl. Co? Ne, musíš Ježiši Kriste. No musíš si tam ten jeden nebo dva bloky A? jakože přistavět, jo. Proboha. No a skoč si tam přes to jako. Tak, prostě že jo, a potom jako ževéčko. A jenom Je vyskočíš. to jasný. Jo. Tak jo, já se kouknu, on už by měl být den snad, ne, není. Ne, ale dal jsem tam Campfire. Campfire má docela dobrou schopnost, že vlastně, sakra, to jsem tady zničil let, že když vlastně v něj stojíte, tak Healuje, vás prostě healuje, A- sám prostě a automaticky, sam- taky dobrá věc. Zrychlí ten, nebo je ten heal rychlejší než normálně. Jak dlouho si to představujete, to videjko? No já nevím, tak 20 minut. Jo. 30. Jako takový to začáteční by to nemuselo být tak strašně dlouhý, ne? By mě zajímalo, co to jakože, No tak jak chce Mindstar, že jo. Musíme se orientovat podle něj. Je to jasný, jelikož čas neúprosně letí a já nevím, já si myslím, že ty základy jsme jako asi tak řekli. Jako jo, tady jsme se O tom natáčení. zabarikádovali. Jo, Ukázal jsme vám naše skilly, možná uvidíte nějaký let's play z tohohle, možná všechno, jako uvidíme, jak tohle video bude mít ohlasy, tak možná natočíme i nějaký let's play na z tohle. A jinak já si myslím, že už bychom mohli rozloučit, ne? to už jo. Já si myslím, že asi jo, protože já už nemám moc času. No, Budu to brát jako no, takže se musel loučit první, nebo někdo chce se loučit místo mě. Tak prostě doufám, že se vám tohle líbilo, doufám, že ne, když si ne, tak jo. Mějte se jak chcete, vy se rozlučte jak chcete. Je, to je milý, vážně to Jo. fakt je úplně jako, že... Dobře, mám se loučit za všechny, Ne, já se rozloučím sám za sebe, protože ty se loučíš strašně. tak se mějte a čus. Dobře, takže teď se rozloučím já, jo, aby jsme jako v tom neměli guláš. Takže mějte se pěkně, Mindstaré, hezky se mějte, jo. Takže mějte se pěkně, užívejte si život, nebo smrt, to je na vás. No, je Mindstar spadnul, ježiši, já si vezmu jeho peníze. Tak to nám a stačí, je to tak. tady, já jsem Dobře, vítěz. takže Jediný, kdo ještě nezemřel. mějte se hezky, užívejte života, čus. Tak jo, tak ještě já hodně štěstí, ať se vám toto video líbí a nebojte se, pokračovat snad budeme. A do budoucna, mějte se dobře. Dobře, tak jo, čau.